No, pokud chceš jet autem a být línej, tak pojedeš pod vodou. Pojedeš skrz vodu, takže můžeš si vybrat buď pojedeš na mostě a nebo ve vodě. Takže jo. Takže vás u dalšího videa. Co to sakra je, Vašku? Pokud jsi ještě neviděl dneska žádný video, říkám žádný, protože dneska už jsou dvě videa pravděpodobně, tak se můžeš podívat tady. A pokud se nechceš dívat, tak jsem smutnej, ale vítej v prosinci, OK, je 1. prosince, takže myslím si, že taková jenom mini výzdoba je v pohodě. Časem si dám ještě nějaký vánoční stromeček sem. Každopádně jsem potřeboval vánoční výzdobu kvůli tomu, že první video vánoční bylo dneska, tak aby to prostě sedělo, tak tady už budeme mít takhle světýlka, takže můžete je pozdravit, pojmenovat a nebo s ním můžete dělat, co chcete. Domluveno. Každopádně, když tady začneme, tak vás rychle poprosím o stopnutí zvonečku, kdo ho nemáte, abyste mohli cinkat jako Ježíšek. Nebo tady můžete nechat odběr, abych já mohl cinkat jako Ježíšek na každý videjko, protože v prosinci mám pro vás vymyšlených strašně moc věcí. Skoro každý den můžete čekat 3 videa, takhle nějaký ten speciál, tak aby vám nic neuteklo, tak můžete zaškrtnout a snad vám přijde aspoň nějaký to upozornění. Fakt se hrozně těším na prosinec, já už nasávám tu vánoční atmosféru jak dlouho. Doufám, že vy taky, no a už to nebude okecávat a dneska se podíváme na nejvtipnější značky, který na světě vůbec existují. Jo? Určitě jste v životě viděli nějakou značku, která vám přišla vtipná, zvláštní nebo tak. Dneska to zkusíme trumfnout, třeba tuhletou. Jo? Tady se píše, nežáhej prosím tě na ty kabely, protože jinak instantně umřeš. A navíc zaplatíš 200 dolarovou pokutu, jo? 200 dolarů, umřeš a ještě 200 dolarů. Kdyby se neumřel, tak to je docela v pohodě, ale bacha na to, ještě zaplatíš. Geniální systém. Jakože je ale dost možný, že lidi se víc bojí tý pokuty 200 dolarů, než toho, aby umřeli, takže to neudělají, což je chytrý tah. Tady je jeden z důvodů, proč prostě chodit do kostela. Minimálně zrovna do tuhletoho kostela byste měli zavítat, protože má tak skvělý slogan, že nenech starosti, aby tě zabili, nech kostel, aby ti pomohl. Geniální slogan. Prostě nenech, aby tě zabili starosti, nech, aby tě kostel pomohl. Jednoduchá rovnice, proč bys měl chodit pravidelně do kostela. Chodíte někdo z vás třeba do kostela? Upřímně, Česká republika je jedna z nejmíň věřících skupin, jo, nejmíň z věřících států, takže je celkem běžný nechodit do toho kostela, ale jinde se chodí běžně v neděli do kostela. Do takovéhle kostelu. Tady to je prostě motivace úplně extrémní. Buď si vezmeš kolo a pojedeš na kole vlevo a přejedeš ten most. No, pokud chceš jet autem a být línej, tak pojedeš pod vodou. Pojedeš skrz vodu, takže můžeš si vybrat buď pojedeš na mostě a nebo ve vodě. Takže jo, a geniální tak, jak prostě někoho přinutit, abyš prostě nasedl na to kolo a jel. Takže tady jezdí na kole. Mě zajímalo prostě, jak se jim to povedlo takhle pokazit tu značku. No jo, no, Amerika asi. Toto teda není Amerika, ale taky je to geniální značka, že nechoďte tady na velkou potřebu, jo. Pokud to teda chápu správně, tak tady je zakázaný jít na záchod na velkou. Jo, prostě Asie to má jinak nastavený. Tady ten panáček ti děkuje za to, že si nešel na ten záchod a že radši jsi to nechal doma. Jo, tohle ta cedule je velice prospěšná. Cením. Tady to je velice důležitá cedule, abyste byli opatrní, že někam pojedete autem nebo tak. Většinou tam přibíhají srnky, cokoliv, jo. Krávy občas. Občas jsou tam nějaký hraboli nebo to klouže. Tady, kámo, se plazí opilí lidi, takže opatrně. Plazí se lidi po silnici, aby se nepřejel nebo tak, protože to by měl problém, jo. A nechceš zabít nevinného opilého člověka, který se ti plazí přes silnici, tak buď prosím opatrný. Tu máš tady značku a je to. A jich fakt rád jako viděl ty lidi, jak se tam plazí, kolik jich je, jako jest, to jsou prostě nějaký davy, to jsou stáda právě jako ty krávy nebo tak, stádo plazících se opilých lidí. Jo jo, to chceš potkat. No, tady je to takový jako, to jsou takový ty silnice, které jsou až tak frekventovaný s tím, jak tam moc přichází srnky a tedy. Jednou takovou znám, že prostě místo toho, aby se tam dali pozor srnky, tak tam prostě pozor, můžou se tady vyskytovat i lidi. Jako srnky to je docela běžný, ale bacha, občas to je i člověk, tak si dejte na něj pozor, jo, ať vám nepřijde přes tu cestu, jo. Nejhorší je, jak prostě to funguje, že ta srnka je přitahovaná tím světlem a vyběhne až k vám, no, čeká v tom pangeitu, čeká prostě na kraji té silnice, dokud vy nepřijdete až tak blízko. A jakmile vy budete blízko, tak jí se líbí to světlo a skočí tam. WTF, jak to funguje? Vysvětlení prosím, poprosím nějakou srnku v komentářích, aby mi vysvětlila, proč to dělají. Proč to děláte srnky, sakra? Chcete mít kámoši, ne? Nechcete mít problémy. Vemte si příklad tady z těch brontosaurů. Viděli jste někdy brontosaura, co by vám skočil pod kola nebo někomu jinému? Ne, protože jsou vychovaný, jsou moc hodný, největší stvoření suchozemský, vlastně ze všech, nejenom suchozemský, celkově největší stvoření na světě, co když žilo a je krásně vychovaný, na rozdíl od srnek, což jsou úplně malinký stvoření, co když žilo. Jaký by to asi bylo, kdyby dinosauři žili v tuhletej době, to by bylo. Jako malý jsem nad tím hodně přemýšlel, představoval jsem si, jak osedlávám normálně T-rexy, ale bohužel no, moje dětský sny nemůžou být tak splněný, sakra. A dobrá značka s brontosaurem, to se musí nechat, jak jsem zase odbočil, to je moje specialita. Kam v tuhletom metru pomalu nemůžeš dělat ani dýchat, co tady
jdeš jenom za zákazy. Nesmíš si dát kolečkový brusle, ok, to jsou nějaký stupidní zákazy. Kolečkový brusle na druhou sedačku, nesmíš řezat pilou nějakou sedačku, nesmíš hrát na kytaru, což je co v pohodě, měl by se zdržet místo toho. Nesmíš si vyndávat kapsy nebo co to je a rozhazovat přitom rukama. Velice zajímavý zákaz. A poslední je nesmíš někomu stříhat vlasy nebo co? Co to je, sakra? To je v Německu dokonce. Já myslím, že to je nějaká Asie, to je tady, to je němčina nová napsaná. Wow, Německo! Na jedničku, zandaný zákazy, jako podle mě se tohle to děje úplně každý den, že přijde týpek s pilou a uřízne ti jenom moje sedačku, nesnáším to. Ještě že v Německu to mají opatřený těma zákazama, co to je za zákazy? A prostě zákaz toho, že tam lidi nesmí bez náhubku, na, prostě se psem, náhubek musí mít ten pes, takový zákaz tady není, wow. Jo, tohle je značka udělaná přesně pro všechny leprikóny, kdyby náhodou někdo z nich se rozhodl, že bude jezdit motorkou bez rukou na té důze, tak máte po srandě, jako skončíte v leprikónním vězení, protože nějaký pravidla jsou stanovený, takže musíte je dodržovat, a když ne, bohužel, ale koukejte na to, z toho jako z hračky bývají plačky, jak se říká, i když jsi leprikón a máš stylovou motorku, tak furt můžeš se rozsekat, furt ta duha může mít nějaký hrbol a je to v háji, vím, o čem mluvím. OK, tady máme fakt jako prospěšnou značku. Pokud potkáš prostě horskýho lva, tak máš být čelem k němu a pomalu couvat, nebo být obrovský a křičet, nebo vzít si před sebe jako živejštít nějaký to dítě. A pokud tě napadne, tak ho prosím vyfajti. Pokud tě napadne ten lev, vytaz ty tvoje zbraň, tvoje guns a dej si ho k večeři, jako bylo to napsané na té značce, bylo. Tak kde je problém? Nebo ještě líp, s tím dítětem měj ho jako štít a ještě to dítě, aby fajtilo, jste dva na jednoho. To vyřešeno. Věř mi. Kámo, tuhle ta značka fakt funguje. Funguje. Existuje to, to je cool. Někde v nějakým světě existuje značka toho, že holky by si měly dávat pozor s tím, že tady budou chodit, protože jak si zlomí podpatek a to nechceš. To je ještě horší, když ztratíš střevíček si zlomit podpatek. Se strapníš normálně na veřejnosti. Před holkama teda. Mně to je úplně jedno, ale opatrně. A ještě než se strapníš, tak si zničíš své oblíbené lodičky a to taky není fajn. Já to teda neznám. Já lodičky nenosím, ale asi to nebude úplně příjemná záležitost. Takže díky za značku. Arigato, kozaimasta. Nevím, co to znamená, dlouho jsem nekoukal na anime, ale arigato je děkuji, takže jo, děkuji. Značka s nápisem opatrně na Boba, nebo dej si pozor před Bobem. Kdo je Bob? To je zahradník, nebo bake, nebo co to je? Tohle to je nějaký pole, tak to může být zahradník, může to být nějaký had, co se tam plazí. Kdo je Bob? Seznamte mě s Bobem, prosím. Co když mu křivdí ta značka, ale je to jenom v pohodě týpek? Rád bych to zjistil, takže prosím, kdo něj máte kontakt, dejte mi číslo do komentářů, já mu zavolám. Díky. Ok, tu je ta značka, ani nemá vysvětlení, můžete mi prosím vás říct, co je tady napsaný? Co to je? Týpek nemá vytřásat deku, týpek nemá chodit po černej, já fakt netuším. Prosím vysvětlení nějaký, co by to tak mohlo být? Týpek nemá ukazovat na černou střechu, tady máte ten prst, co to je? Díky bohu, že některé značky jsou, no většina, jsou srozumitelné. Tuhle to prosím nedělejte, značky, děkuju. Tady v tom jezeře je zakázaný plavat, protože rovnou se máš radši utopit, než plavat. Jestli to chápu správně. Nejspíš to má být značka proto, abys nelezl do té vody vůbec, abys tam nechodil plavat, ale co když tam omlem spadneš? Plavat nemůžeš, kámo. Máme tady určitý pravidla a zákazy a plavat se nesmí, takže plz, umři. Díky. Ne, kámo, to je znamená, že tam nesmí plavat černý Spider-Man. Oh shit, takže ty báje a pověsti jsou opravdický. Bez hlavy rytíř normálně, jak ze Šreka, nebo kde to bylo všude. Jako všude možně zákaz. Počkej, to je bezhlavý rytíř. Sakra, Vašku, fail. Tuhle ten týpek má hlavu, ten jeho kůň nemá hlavu. To je bezhlavý kůň. Zákaz mít koně bez hlavy. Rozkaz. Zbavím se všech koní, co nemají. Ok, to je až moc černý. Díky za značku, posuneme se dál. Geniální. Tady to není značka, to je přímo jako slogan, že toaletní papír neroste na stromech, takže prosím přispějte, jo no, prosím přispějte, jo. Až budem někdy mít Twitch, až budem někdy zase streamovat, tak tohle to bude můj slogan normálně, že toaletní papír neroste na stromech, prosím donatněte, jo. Ale je to pravda, toaletní papír se dělá ze stromů a to není to samý, to ničí ty stromy, ok, takže donatujte, jo. Nějaká logika tam určitě bude, nevím jaká, ale bude. A jako poslední obrázek, tady máme nejdůležitější značku a to je to, že se nepouštějte, když už jste na vozíčku, tak se nepouštějte na aligátora. Ok, to bylo černý.
omlouvám se, ale nejvtipnější je, že padají peníze na takovýhle značky. No jo, no, nikdo už neví, co s penězma, někdo neví, co se značkama. Každopádně já bohužel vím a vidím, že jsme došli na konec toho dnešního videjka. Pokud se vám ale videjko líbilo, můžete nechat určitě lajkos, ať to vidím. Zaškrtněte si zvoneček a odběr, ať vám neuteče žádný z videí toho měsíce, ten prosinec bude takhle. To jsou naše první společné Vánoce. Minulý jsme nebyli vůbec nějak propojení ani aktivní. Tuhle ty bych si rád užil. Máme světýlka už jako první den v měsíci, takže to bude fakt lit. Moc se na to těším, ještě vám to takhle jednou musím říct, protože se na to fakt těším. Mám to promyšlený. Doufám, že se aspoň trošku těšíte i vy. Já vám ještě jenom moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo za pár hodin u dalšího videa. Se nás budou opět těšit. Mějte se krásně. A na sklep.